Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je velitel Národní domobrany, pan podplukovník a lékař Marek Obertel. Pane Oberteli, dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer vám i posluchačům a já děkuji, že si posluchači udělají čas na nás. Tak v první řadě, vy jste znám tím, že jste zakládal domobranecké oddíly, ale jak to tak vypadá, tak lidé si moc dobře neumí představit, co to všechno znamená. Oni si říkají, no domobranci, oni si oblíknou lomaskáčů a hrajou si na vojáky, protože není vojenská základní služba. Mohl byste tedy v takovém, řekl bych, průřezu vysvětlit, o co vlastně jde, důvody vzniku domobrany, činnost domobrany, vysvětlit vůbec, co to domobrana znamená, pane doktore. Je to možné? No určitě je to možné, já budu dokonce moc rád, protože my jsme se už bavili na toto téma nesčetněkrát, ale nikdy to nedopadlo tak nějak v kontextu, aby bylo vlastně pochopeno. A teď skočím na konec, proč vlastně někdo má vůbec důvod vytvářet v podstatě nějaké legislativní prvky nebo legislativní opatření proti ozbrojeným skupinám, jak oni to nazývají, neboli třeba domobraně, ačkoliv ta není v podstatě vůbec takovou ozbrojenou skupinou ve smyslu toho zákona, jak si možná potom ukážeme. Takže já budu rád, když se to podaří nějak shrnout. Já se omlouvám teda, že to bude trošku takový výčet třeba věcí, kteří někteří znají, někteří neznají, ale asi je to důležitý pro ten kontext. No, já bych začal tedy tím, že jsme samozřejmě všichni před 30 lety nějak doufali, nebo věřili jsme v ideály o té svobodě, svébytnosti a suverenitě, kdy teda já bych tady si dovolil přečíst, teda, abychom viděli ten rozpor, že demokracie je forma vlády, na které se všichni občané podílejí přímo nebo nepřímo, že jo, samozřejmě skrze volené zástupce a tak dále. A má to být samozřejmě z překladu demokratos, vláda lidu. No, takže to je ten prvotní postulát, ve který jsme teda doufali. Potom samozřejmě je tady určitě důležitá definice toho svébytného a suverénního státu, protože v tom se odráží vlastně celá naše snaha prostě o naplnění vlastně jedné z podstaty suverénního státu, a to je stát musí mít vlastně výkonnou nebo vlastní ekonomiku, sociální sféru samozřejmě, na tu nelze zapomenout. Je třeba, aby byl nezávislý a soběstačný v mnoha odvětvích. No a pak je tady ta obranná schopnost a bezpečnost. No a já tady zase ještě připomenu, toto jsme si takhle by to mělo vypadat. No a kam ta naše nezávislost a suverenita dospěla, tak to už v podstatě vyplývá jednak tedy z naší ústavy, která sice v článku 1 tvrdí, že jsme tím suverénním svébytným státem, ale již v článku 10 a 10a to vlastně zároveň popírá, protože tam jednoznačně tvrdí, že vlastně směrnice Evropské unie jsou nadřazeny našim vlastním zákonům a směrnicím a podobně. A velmi se tady na to hodí dnes slova řeckého filozofa Sokrata, která asi také mnozí lidé znají, ale to si dovolím tedy přečíst, protože to od toho se vlastně odvíjí to, kde je naše odrazová platforma. A je to ten citát, kdy Sokrates tvrdil, že chudí budou chtít část majetku bohatých a demokracie jim to dá, mladí chtít práva starých, cizinci budou chtít práva občanů, to bych podtrhl, a demokracie jim to dá. Zločinci budou chtít obsadit veřejné funkce a demokracie jim to umožní, to vám možná taky něco připomíná. A že až zločinci demokracii nakonec ovládnou, protože od přírody tíhnou po pozicích moci, tak vznikne tyranie horší, než dovede nejhorší monarchie nebo oligarchie, protože demokracie jim to umožní. Tak to je, abychom si uvědomili, kde se teď právě nacházíme. Je to strašný, ale je to tak. No a teď je zde ten paradox právě. A ono už to začíná vlastně, z toho už začíná vyplývat, proč pan Hamáček a další představitelé vlastně našich stran a vlády vlastně tolik prahnou potom, aby zakázali jakákoliv taková hnutí a iniciativy, jako je například domobrana. No, protože my si musíme uvědomit, koho proti sobě máme. Máme proti sobě politiky různých politických stran a já bych začal těma, které v uvozovkách mám nejraději, a to je ČSSD, KDU-ČSL, TOP 09, Piráti, možná ODS a dneska bohužel i zkorumpované vedení KSČM, které
nedokáže už být opozicí, ale prostě už se usadilo v těch chlívcích pohodlných, teplých, vlastně, kdy jsou jakousi řízenou opozicí a tak dále. No, neboli, já bych tady připomněl možná z dubna 2017 takové zajímavé téma, které se tam vlastně řešilo. Bylo to v Mariánských Lázních, kde se sešly špičky sudetoněmeckého Landsmannschaftu a oni tam řekli takový krásný trias, bych řekl, které, když si uvědomíme, o co tady jde, vlastně tak si uvědomíme, proč nesmí existovat domobrana, proč nesmí existovat jiné vlastenecké organizace a tak dál. Hned v bodě 1 bylo řečeno, že je nutno rozštěpit vlastenecké frakce tak, aby nebyly ochotné navzájem spolupracovat. To si zase dejme do souvislosti s tím, co vidíme kolem sebe, neschromažďovali odpor proti německým zájmům v ČR a jako základní politici, kteří byli definovaní v rámci takových jako páteřních ohnisek vlasteneckých sil, byli překvapivě Václav Klaus starší v České republice a Jaroslav Kaczyński v Polsku, ale byl tam zároveň jmenován i Andrej Babiš jako překážka v prosazování německých zájmů v ČR. Ty důvody jsou nabíle dní, protože samozřejmě velká část jeho podnikání se odvíjí na německé scéně, kdy v podstatě Agrofert Deutschland je největším podnikem, agrochemickým podnikem, který dodává v podstatě certifikovaná hnojiva pro německé dotované zemědělce. A tady je zajímavé, že vlastně se tvrdí, že v dubnu 2018 byl Andrej Babiš připravený jednat o koalici s SPD a dokonce i s KSČM, ale po telefonátu od Merklové z toho okamžitě vycouval a doslova se říkalo, že musel jít znovu za socany a vyjednat koalici s kolaboranty z ČSSD, kde tedy patří i pan Hamáček, pan Rouček a další. Do toho vám skočím, jestli dovolíte, pane doktore. Vy jste říkal, říkalo se, a já to máme tady, a posluchači to vědí, ověřené od samotného předsedy SPD Tomia Okamury, který nám o tom tady přesně vyprávěl, citoval i data, kdy se to dělalo všechno, a dokonce už říkal, že ta eventuální koalice SPD s ANO, s tichou podporou KSČM, jednala na průniku programů a vytýčení těch páteřních bodů, na kterých se musí všechny ty tři strany shodnout. A teprve potom k telefonátu Andrej Babiš, aniž by to zavolal předsedovi SPD, se zkrátka neozval a začal okamžitě druhý den po tom telefonátu od Merklové jednat s těmi kolaboranty z ČSSD a členy Aspen Institute a tak dále. Tak jenom, že to, abych to vysvětlil, že se to jenom neříká, že to je skutečný fakt. Jasně. A o to jsem radši, že moje informace jsou správné. No a čili to je tady potom za ostatní strany, samozřejmě bychom mohli jmenovat taky konkrétní politiky, ale od toho tady nejsme teď. Je nám jasný, že prostě máme proti sobě politickou scénu, která rozhodně není demokracií, že jo, ale je to prostě diktaturou nadnárodních monopolů a podobně. No, čili to je fakt prostě. Potom samozřejmě polistopadový vývoj dal jaksi nahlédnout, jak to skutečně tedy s naším státem tyhle ty struktury myslí, ať už to bylo v oblasti průmyslu, zemědělství, školství, zdravotnictví, cokoliv si vymyslíte, to je jedno, ale taky té pro mě teď v tuto chvíli nejdůležitější té obrany neschopnosti, jak já tomu říkám, to není obrany schopnost, ale obrany neschopnost, ale bohužel a co je ještě horší a s čím bojujeme vlastně i my v našich vlasteneckých iniciativách den co den, tak je to také se schopností být obrany schopní. A tím myslím morálka, vlastenectví a tak dále, protože naši lidé se prostě smířili s tím, že obojek otroka je vždy lehčí než zbroj bojovníka, jak se říká. A to je samozřejmě tragédie, že jo, tady toto. No. Neboli, já teď se dostávám k samotné podstatě tedy vzniku domobrany, kdy v podstatě je třeba si říci, jak si na rovinu, jak vypadá armáda,
která je schopná nějakým způsobem bránit jaksi vlastní území, aby tedy byla obrany schopná naše země a bezpečná. Já to vemu velmi stručně, protože není na to tolik času, ale samozřejmě se od toho odpíchneme ve chvíli, kdy si odcitujeme pana generála Pavla, který prohlásil, že my jsme naprosto závislí na těch naťáckých strukturách z toho důvodu, protože kdybychom měli mít armádu, která je schopná bránit naši zemi, tak bychom v ní potřebovali mít 200 tisíc vojáků. No a já se na tomto místě ptám, no a co? Protože když si teď vezmeme právě ty počty, o kterých bych chtěl mluvit, já jenom shrnu, že naše předlistopadová armáda měla právě zhruba těch 220 tisíc vojáků, ale to byla armáda československá, mírová, dokázala se zmobilizovat na 1 100 000 vojáků. A co je na tom zajímavé, že z těch 220 tisíc orgány velení představovaly 330 mužů, nebo prostě kusů, jo, když to tak řeknu. To číslo bych podtrhl, protože si vemte, jak je malé oproti těm celkovým počtům vlastně vojáků. Pozemní vojsko mělo kolem 130 tisíc vojáků, protivzdušná obrana 22 tisíc, vojenské letectvo 23 tisíc a tak dále a tak dále. Pro srovnání. Dále tedy, když si vezmeme, jak co bylo vlastně páteřním prvkem naší armády, tak to bylo 16 vševojskových divizí, 16, podotýkám 16 vševojskových divizí, dvě letecké divize, pak nějaké divize protivzdušné obrany státu a podpůrné prvky dělostřelecké, raketové, protiletadlové a tak dále. Provozovali jsme 16 letišť, měli jsme 4,5 tisíce tanků, 101 vrtulníků, že jo, a ty čísla bych tady mohl sypat z rukávu, ale zase není to úplně smyslem toho, co teď chci říct. Já bych chtěl říct si něco jiného. Ten polistopadový vývoj armády naší nepostihl pouze Českou republiku, ale v podstatě všechny evropské země. Došlo k totální devastaci obrany schopnosti Evropy, evropských zemí, k naprosto nesmyslnému snižování počtu, nefunkčnosti. Nebyla to jenom armáda, kdo byl devastován, ale byl to i obranný průmysl, zejména zemí střední a východní Evropy, což jsme pocítili my a myslím, že naši bratia Slováci ještě víc, protože tam de facto do jisté míry kleklo národní hospodářství na zrušení zbrojní výroby, takže Slováci měli pana Havla za toto abnormálně rádi a z naší armády se stal v podstatě expediční sbor, jak už jsme o tom tady i na vašem rádiu mnohokrát mluvili. A co je důležité, je to, že my jsme schopni v rámci armády vytvářet pouze jakási účelová uskupení. My nejsme schopni prostě bránit zemi jako takovou nějakým uceleným nějakou bojovou sestavou, ale prostě pouze a jen tady v rámci toho, o čem teď mluvím. A co je možná úplně pilířem nebo klíčem k rozklíčování celé té situace, proč byla takhle armáda zdevastována, proč vlastně nemůže fungovat tak, jak by fungovat měla s tím domácím obranným průmyslem a tak dále, je to, že na nás je vyžadováno, abychom 2% a je teď hovořeno i o 4% hrubého domácího produktu, abychom vydávali na rozvoj a teď pozor, obrany schopnosti, na rozvoj obrany schopnosti, což při HDP zhruba 5 bilionů korun, které bylo teď v posledních letech, tak zhruba se to pohybovalo. Myslím, že nás čeká teď situace poněkud horší v souvislosti s hrozící krizi ekonomickou a podobně, ale dosud to tak bylo. Tak to představuje krásných 200 miliard korun, které bychom měli každoročně odvést na zbrojení. Nyní je armáda dotována asi 60 až 100 miliardami podle situace, ale těch 60 má 100% každý rok. Ona dokonce něco vrací ještě každý rok z toho a podobně. Neboli je jasné, že jsme byli odsouzeni do role užitečných idiotů v rámci NATO, protože jediné, co se po nás chce, je prostě vysávat státní rozpočet a platit za zbraně těm, kteří nám je budou prodávat trojnásobně předražené a podobně, protože jejich vlastní ekonomiky se hroutí a není prostě možné docílit zvratu jinak než tím, že prostě nějakým způsobem nastartují své ten konkrétní stát, kterými jsou Spojené státy, aby nastartoval prostě svou zbrojní výrobu znovu. A tady je třeba statistický údaj od společnosti Lockheed Martin třeba,
která teď uzavírá historicky největší kontrakt vlastně za poslední dobu, kdy chce prodat obrovské množství svých nových stíhaček F-35, nejen tedy armádě Spojených států, ale jak bylo konstatováno, také spojencům, kteří zřejmě chtě nechtě budou muset prostě tuto výzbroj nakoupit tak, aby právě ten svůj HDP, ty 2%, 2 až 4% z HDP utratili tímto směrem. A tady vidíme, proč prostě nemůžeme mít armádu obrany schopnou s vlastním obranným průmyslem, logistikou a tak dál, protože se to prostě nehodí tímto způsobem. O schopnosti naší armády dělat nákupy a podobně, to by byla zase celá přednáška, možná určitě o tom hovoří někteří zasvěceněji než já, ale vím o tom taky své a poměrně hodně. Čili co je to armáda? Armáda je mimo jiné smlouvou mezi státem a občanem. To je důležité si uvědomit, protože to si řada dnešních mladých lidí vůbec není schopná prostě tady toto uvědomit nějakým způsobem, protože prostě celá jedna generace byla vychovávána v tom, že vlastenectví je zprostý slovo, že prostě nemá smysl se vůbec starat o vlastní obranný schopnost, protože to udělá někdo za nás, někdo jiný nám pomůže, prostě zcela nezištně samozřejmě a tak dále a tak dále. No a samozřejmě odpor k vojenské službě u mladé generace byl neskonalý, že jo, zejména v těch polistopadových letech to bylo zcela jasný a dneska si myslím, že jsou takový dvě skupiny, ti, co to zcela odmítají a takoví ti nadšenci, kteří, za který jsme my někdy považováni, že jsme to právě my a že si teda na ty vojáčky aspoň hrajeme, když už jsme nemohli, nemluvím o sobě teda, ale o těch mladších, kteří nemohli už tedy v armádě potom sloužit a tak dále. No a dostáváme se vlastně k otázce, proč tedy zrovna domobrana, že jo, proč ne jiná forma ozbrojených sil a podobně. Já totiž tady vlastně se potýkám s problémem, odkud začít a kde skončit, protože já bych chtěl mluvit samozřejmě potom, ale jak jsme si řekli, stihli bychom to asi v té druhé polovině potom toho pořadu mluvit o té konkrétní dnešní domobraně jako takové a dalších iniciativách podobného typu, ale samozřejmě nám se říká, o nás se říká, že jsme extrémisté a xenofobové a slyšeli jsme i horší slova a podobně, ale nic z toho není pravda, protože my samozřejmě máme, a jak posluchačům asi řekneme i v té druhé části toho pořadu, tak máme samozřejmě i spoustu aktivit směrem k našemu státu, k naší vlasti, ale je to teda směrem k tomu státu, protože samozřejmě ten řídí obranný schopnost naší země a podobně. A my se snažíme opravdu přispět k jejímu k zvýšení té obranný schopnosti a podobně. Ale pochopitelně není to vnímáno tak, jak bychom očekávali, ale spíš je to jakoby na škodu, protože samozřejmě to není chtěné. Čili proč zrovna domobrana? No protože když se zamyslíme nad tím, co je to tedy funkční armáda, že jo, jaké má znaky, tak ta funkční armáda musí ubránit území naší země, neboli musí umět ubránit území České republiky, musí umět ubránit životy a zdraví svých občanů. A kdybychom si udělali analýzu rizik, tak samozřejmě jsou tady rizika, proti kterým se lze bránit jenom velmi stěží. Já pro zajímavost uvedu nějakou teorii neomezené jaderné války anebo i té trapné omezené jaderné války podle doktriny Steele-Rose a podobně, ale i ten neomezený válečný konvenční konflikt velmocí, že jo, tak to jsou samozřejmě věci, které nemůžeme my jako naše země nijak ovlivnit, ale tady jde o to, abychom to stejně jako Švýcaři dokázali tak, aby jsme měli takové schopnosti, aby si ten protivník musel rozmyslet, s takovou zemí se prostě utkat. Protože ty ztráty protivníka musí jednoznačně převýšit benefit zdobytí takové země. O tom je obranná schopnost té země. No a teď si můžeme říci, jakým způsobem toho dosáhnout a co limituje naši zemi nebo naši vlast, aby byla tohoto schopna. Tak samozřejmě jsou to ty finanční zdroje, které teda představují, jak už jsme si řekli, zhruba nyní těch 60 až 100 miliard, ale je po nás požadováno těch 200 miliard ročně, což teda není vůbec málo.
Pak jsou to ty personální zdroje a tady se vracím k tomu požadavku pana generála Pavla, který prohlásil, že bychom potřebovali 200 tisíc vojáků a že to je utopie a nesmysl. No tak když vyjdeme z jednoduché demografie, kdy se rodí asi 50 tisíc chlapců ročně a tím nechci na tomto místě jaksi diskriminovat dívky, ale my tedy razíme takovou teorii, že obnovení prezenční vojenské služby by mělo být povinné u mužů a dobrovolné u žen. To znamená, že pokud se ta dívka cítí na to, že chce být jaksi prospěšná i v této oblasti, nemělo by být v tom bráněno, pokud splní veškeré potřebné podmínky. Vrátím se k těm klukům. 50 tisíc chlapců se narodí ročně zhruba v současné době. Já vím, že teď rodí silnější ročníky, ale vezměme to takto. Já z toho hned polovinu odečtu, čili 25 tisíc odečtu pro neschopnost vůbec se obléct do uniformy a cokoliv dělat, protože jaksi ten fyzický a morální a duševní stav naší populace není nijak dobrý v současné době, takže kdybych vzal střízlivě 25 tisíc chlapců, kteří by byli schopni nějakého odvodu a fungování v armádě, což je polovina, tak za 10 let splníme to nemožné, co se panu generálu Pavlovi nezdá tedy možné, že jo, tak bychom měli 250 tisíc vycvičených vojáků mladých vlastně v ročnicích 19 až 29 let. My předpokládáme, že věk branců by se pohyboval v rozmezí 19 až 4, teda branců ne, ale vojáků, branců 19 let a vojáci v činné službě v naší zemi, nebo jak to říci, prostě ti, kteří by byli aktivní, by byli v rozmezí 19 až 45 let, to znamená, že to je 26 let. 26 ročníků by se vlastně podílelo na té aktivní obraně naší země. Čili jestliže jsme si řekli, že za 10 let by to bylo 250 tisíc, tak za 20 let by to bylo 500 000 a za těch dalších 5 let by to bylo dalších zhruba 125 tisíc. Čili jsme na nějakých 700 tisících, pokud by se zmobilizovala celá armáda za předpokladu, že by pro ní bylo dostatek výzbroje, výstroje a tak dál. A tady se dostáváme k tomu znovu obnovení domácího obranného průmyslu, za což asi budeme zřejmě postaveni před válečný soud, nebo nevím, jak to říct, protože říct něco takového, že budeme mít vlastní obranný průmysl znovu, tak to je téměř trestný čin, ale když si prostě jednoduše vezmeme, že jedna a jedna jsou dvě, tak v dnešní době se těm domácím firmám nemůže a nepodaří prostě obnovit jaksi tu zbrojní výrobu proto, protože ty mini potřeby té naší armády, které tady jsou, tak ty se jim samozřejmě absolutně nevyplatí, že jo? Ale pokud bychom počítali v prvních 10 letech s 250 tisícovou vycvičenou armádou, tak samozřejmě to už je úplně někde jinde, protože pro ty lidi někdo musí našít výstroj, musí jim pořídit výzbroj, musí jim pořídit munici, ty lidi budou cvičit, že jo? Budou spotřebovávat další a další vojenský materiál a podobně. A to už samozřejmě je zajímavé a lákavé i pro možné domácí zbrojovky, které by se potom mohly realizovat vlastně v tomto duchu a tak dále. Takže to jenom na úvod, že nic není nemožné. Personální zdroje nejsou velké, ale jsou takové, že těch 200 tisíc, o kterých mluvil pan generál Pavel, to podle našeho názoru není žádný problém, protože navíc si musíme uvědomit, že tady máme řadu lidí, kteří ještě nejsou úplně staří a v armádě sloužili. Jsou to ti vojáci v záloze, normální záložáci nebo ve výslužbě v záloze podle toho, kdo kdy odešel a tak dál. A to je určitý potenciál, který minimálně hlasem poradním může třeba přispět taky. Takže tolik asi k tomu. No a teď se ptám, vzhledem k tomu, že je potřeba rozhodnout, a tam samozřejmě tedy je to politické rozhodnutí, kterého se jaksi nemůžeme pořád dočkat a to, jak si potom vede k tomu, proč vznikají iniciativy typu Domobrana podobně, že toho politického rozhodnutí se od této garnitury vládní asi jen velmi, velmi těžko dočkáme, ale pokud by se měla rozhodnout, tak se musí rozhodnout, zda vybuduje armádu profesionální, neboli žoldneřskou, že jo, která v podstatě slouží tomu, čemu slouží teď a co jsem zažil na vlastní kůži, že jo, já v podstatě, a to je něco naprosto nepřijatelného. Mám jít na toto téma za 5 dnů diskutovat na Fakultu sociálních studií do Brna, tak čekám, že
dostanu asi rajčetem, ale prostě budu tam tvrdit, že profesionální armáda prostě je naprostý nesmysl, který prostě si nemůže dovolit ani nejbohatší stát světa, natož Česká republika, a navíc je to naprosto nefunkční, neschopné a k ničemu, protože tam není žádná zainteresovanost, početně to nemůže nikdy splňovat prostě zásadu obrany schopnosti naší země a tak dále. Pak se můžeme vrhnout na tu armádu socialistického typu samozřejmě, no ale to je jasné, že tam jaksi finanční a jiné možnosti a vůbec to společenské uspořádání, které platilo tehdy a teď, není něčeho takového schopno a nemá to ani vlastně opodstatnění v dnešní době a podobně. A nebo je tady ten třetí případ, a to je armáda domobraneckého miličního typu po vzoru Švýcarska nebo Izraele třeba, nebo jiných zemí, které mají s domobraneckou armádou své zkušenosti. Atypicky má to i Norsko. Jo? A to si myslím, že je velmi, velmi dobře vycvičená část jejich armády. Teda tam není armáda domobraneckého typu, ale je tam silná norská domobrana, která má v podstatě úkoly vojska územní obrany. A my v podstatě nic jiného v naší zemi nechceme a nepotřebujeme. My netoužíme potom, abychom činili nějaké výboje ven. A já bych tady na tom místě možná ještě zmínil zprávu, která vyšla, myslím, ve včerejším nebo v předvčerejším Právu, tuším. Myslím, že ve včerejším dokonce, kdy to byly palcové titulky, že první záložák v Afghánistánu se osvědčil a armáda vyšle další. Jo, a teď tam samozřejmě pějí ódy na to, jak to teda je úžasný, že ten člověk šel do záloh kvůli teroristům, že jo, a jak tam perfektně fungoval a tak dál. Ale co to znamená? To znamená, že to, o čem jsme mluvili v té teoretické rovině, že z našich vojáků, záložáků v podstatě udělají žoldnéře a budou je vysílat do zahraničních misí úplně stejně, aby jsme tam dělali ty užitečné idioty, tak už je to tady. Už je to tady a už prostě máme teda prvního máme za sebou a budou následovat další a další. Čili já bych tady varoval před tím, když jsme to říkali těm, kteří říkali, my nechceme do domobrán, my chceme do aktivních záloh, protože tam pomůžeme víc. Ano, ale komu? Že jo, to je taková ta zkušenost z posledních dnů, teďka bych řekl, nebo tak. No a potom tedy si položme otázku, když vezmeme všechny ty finanční, personální, organizační záležitosti a tady toto, jestli je někdo schopen vymyslet lepší způsob, jak si znovu vybudování, vycvičení armády, než armáda domobraneckého typu. Takže toto je vlastně, protože když si to zvážíme jako, že jedna a jedna jsou dvě, tak vlastně to je přirozeným náborem vlastně mladé populace, získáme ty počty a za úplně minimální vlastně peníze, kdy my jsme to se pokoušeli nějakým způsobem každý sám a potom jsme se shodli na těch číslech i dohromady, třeba s Jardou Števcem a s dalšími, že jo, když jsme tedy vypočítali velmi hrubě, orientačně, že na ty počty, které by ta naše armáda potřebovala, řekněme, že to může být těch Pavlových 200 tisíc vojáků, o kterých sní, nebo on o nich nesní, ale tvrdil, že by to bylo potřeba, tak zhruba by bylo potřeba na domobranu toho, teda armádu domobraneckého typu asi 1 bilion korun, přičemž tedy, kdyby se měla budovat armáda na jiném než domobraneckém principu, tak by to byl dvojnásobek. Až 2 biliony korun by to stálo, aby prostě existovala základní jaksi struktura vojenská taková, aby byla schopná tedy obrany schopnosti toho našeho území, naší republiky tak, aby, jak jsem říkal, si to ten protivník musel rozmyslet a řekl by si, tak do toho nejdu, protože ty ztráty budou prostě vyšší než je ten můj benefit z toho, že tam vtrhnu. No a teď samozřejmě ještě poslední věc, kterou bych chtěl říci, že když si to dáme všechno toto do souvislosti, že my tady stojíme vlastně proti vládě, která v žádném případě nenaplňuje prvky demokracie, není v žádném případě demokratická maximálně v souladu s tím citátem pana Sokrata z té minulosti, kdy tedy vznikne tyranie horší, než dovede nejhorší monarchie nebo oligarchie, tak tam míříme samozřejmě.
o suverenitě nemůže být řeč. Takže otázka zní, co čeká obyčejného občana České republiky a mnoho těch dokonce, kteří si myslí, že jsou za vodou, takový ti bílí koně, co, mezi které počítám i ty naše přihlouplé politiky, kteří si asi myslí, že jsou ty elity, tak oni to za pár let uvidí, co jsou za elity. No tak nečeká je samozřejmě nic jiného než to novodobé otroctví. Že jo? A my tvrdíme, že jedinou obranou proti tomu dnes může být jaksi obrana ze spoda a to jsou vlastně občanské iniciativy ve všech směrech, ale my jsme se samozřejmě rozhodli pro tu, která je určitě nejdůležitější v době, kdy žijeme na politicky velmi horké evropské půdě a to je ta brana iniciativa neboli domobrana, chceme-li. A domobrana je od slova bránit domovy, neboli kdo nám jak si chce přišít nálepku extremismu, tak já nevím, jestli je extremismem to, že si bude někdo bránit svoji rodinu, svoje životy, svoje domy, svoje vesnice a podobně v případě, že to bude situace vyžadovat a to je tady právě to, co už mě pomaličku potom vede směrem k tomu zákonu proti domobranám, o kterém bychom se potom měli bavit. A já jsem tím vlastně dokončil jakýsi ten můj kýžený logický sled, kdy jsem chtěl jednou jaksi v kostce vysvětlit, jak vlastně k té filozofii vlastně toho vzniku těch domobran vůbec došlo. Že to není žádná tady samoučelná záležitost, že bychom chtěli běhat po lesích a hrát si na vojáky, nebo že by tady chtěl někdo hajlovat a hlásit se k neonacismu nebo podobným nesmyslům a tak dále, nebo že by si chtěl vylívat zlo na svém sousedovi a jak to slýcháme moc krát a tak dále. No, to, že je relativizována historie, to, že v podstatě je naše vláda a další vlasti zrádci, kteří se motají kolem vládních struktur a tak dále, že jsou nuceni k tomu, aby sami a dobrovolně usilovali třeba o zrušení Benešových dekretů, aby prostě se vykořenilo vlastenectví, aby se zkreslovaly dějiny a tak dále. Že jo, to je prostě fakt, který nám samozřejmě je na překážku tady v té snaze, ale naopak bych řekl, že jedině jaksi, že to potvrzuje to, že ta naše domněnka je správná, že my se prostě nemůžeme dočkat té změny zhora a jediný, co lze udělat, je iniciovat tu změnu ze spodu tak, aby prostě lidi konečně pochopili a proto to tady se snažím ještě znovu takhle podrobněji prostě říct, kdo jsme, co chceme vlastně, proč vůbec ty domobrany vznikají a tak dále, protože tvrdíme, že prostě ta iniciativa musí přijít z dola, ty lidi musí mít pocit, že oni jsou ti, kteří se budou o tu svou bezpečnost starat jakoby sami třeba tím, že nyní budou třeba v takovýchto iniciativách, nebo když už jsou to vojáci a policisté, aby měli aspoň zdravý názor a mě velmi těší, že máme mezi sebou i lidi z činných služeb toho či onoho druhu a tak dále a ti si velmi dobře uvědomují, kde je jejich místo, ale prostě a my zase jsme rádi, že prostě víme, že takové lidi máme, protože v případě, že by k něčemu došlo, tak máme prostě možnost i spolupráce napřímo s těmito složkami přes prostřednictvím těchto lidí, protože věříme, že jsou to taky jenom obyčejní otcové od rodin nebo občané našeho státu a že vědí nebo pochopí potom, na které straně je jejich místo. No a to už jsem zaběhl asi dost daleko, ale chtěl jsem, aby tady zaznělo to, že prostě v žádném případě se nepovažujeme za extremisty, ale prostě chceme přesvědčit lidi o tom, že je třeba nějakým způsobem se o sebe, o tu svou bezpečnost prostě postarat. No a ty kroky, které k tomu činíme, tak to bude asi zřejmě, jak jste naznačil, možná předmětem toho dalšího rozhovoru. Začneme hned teď. Podle vyjádření pana Hamáčka, naši posluchači ho nazývají Al-Hamajda, a nejenom naši posluchači, ale i diskutující na sociálních sítích, tak ten tvrdí, že žádné nebezpečí našemu státu nehrozí, tudíž je zbytečné, aby tady existovaly nějaké ozbrojené skupiny, nějaký domobranný vojáci v záloze a jiné, protože my přeci nemáme žádného nepřítele, tak se nemusíme před ničím bránit. Ovšem, záměrně zapomínají tito lidé a nemůžeme se jim divit, protože oni jenom slouží tomu páničkovi, který jim nadiktuje to, co mají říkat. Oni záměrně zamlčují, že to je lež.
že my se tady budeme muset naučit se bránit. Podívejme se do západní Evropy. V západní Evropě dneska po ulicích měst, už se to dostává i konkrétně v Anglii, v Norsku, ve Švédsku na vesnice, vládnou imigranti. My tady máme neustále snahy o větší a větší příliv imigrantů do Evropy s jedním jediným cílem, aby tuto civilizaci zničili. A jestliže se ti lidé tam nedokáží ubránit, tak na té ulici v těch státech v podstatě vládnou migranti. Švédský prefekt nebo ředitel policie prohlásil, že už policie a armádu taky nemají, takže je to nemůže zvládnout. Že už rezignovali na určité celé oblasti, protože na to nemají žádné prostředky a ani sílu, ani vůli, co se týče vlády. A právě proti tomu se musí dělat, podle mého názoru, ty domobrany, protože lidé, aby se nenechali tak zotročit, jako se nechává západní Evropa, která bude brzo vyhlášena chalifátem pomalu, neříkám hned, ale pomalu, už jsou tam takové snahy, tak právě proto proti těmto agresorům, těmto útočníkům, kteří neváhají napadat lidi, dokonce v Itálii útočili na celé vesnice, ty vlny těch migrantů, tak komu, kdo by nás tady uchránil? Jednotlivý člověk na vesnici, i když by uměl střílet, měl nějakou zbraň nebo měl nějaké bojové umění, tak ten to nedokáže, protože je sám. Myslíte si, pane Oberteli, že právě proti tomuto potenciálnímu nebezpečí by domobrany měly existovat? No, jednoznačně, a ono to není totiž jenom toto nebezpečí. Já právě ještě se vrátím k tomu panu Hamáčkovi a hned vám odpovím na tuhle tu otázku, ale tady si musíme uvědomit, že tak, jak jsem už předeslal v podstatě, když tedy třeba ten Andrej Babiš byl jaksi vydíráním přinucen, aby ustoupil tedy v dubnu 1918 od té vlastenecké koalice, o které mluvil zřejmě pan Okamura třeba, a místo toho začal znovu jednat s protinárodní ČSSD, a to bych mohl jmenovat ještě samozřejmě ty další strany a tak dál. A není náhodou, že jim potom musel postoupit zrovna to klíčové ministerstvo vnitra, kde předtím Chovanec, že jo, a nyní teda Hamáček, že jo, nebo vlastně pak řídil ho dále Hamáček, že jo, a tak dále, neboli zaprodaní sociální demokrati, tak si museli tento klíčový rezort udržet a jsme zrovna u jádra toho pudla, protože oni jsou placeni za to, aby prostě v této zemi vládl někdo jiný, než lid této země, nebo prostě ti, kterým jde jaksi o blaho nad té naší vlasti a podobně. Čili tady si můžeme naprosto jednoznačně odpovědět, proč on tvrdí, že nám žádné nebezpečí nehrozí, proč vlastně jako nic se neděje, že jo, nemáme se vůbec o nic starat a tak dále. No protože pokud se o to začneme starat, tak mu začneme sypat písek do soukolí. On nesplní to, co on nesplní zadání, které má zhora, že jo, a bude káran samozřejmě. A nebo nebude odměňován, já nevím, jak to tam chodí mezi nima v těch organizacích a tak dál, ale prostě v každém případě nebude mít kladný body. Takže to je odpověď tady na to. No a na vaši otázku bych odpověděl tak, že jednoznačně ano. Ono se o tom velmi těžko mluví, protože jak uslyšíme zřejmě asi v té druhé části nebo tak nějak, já bych se chtěl tedy zabývat tím zákonem právě o vytváření domobrana a podobně, abych vysvětlil vlastně posluchačům a těm, kteří o tom nevědí třeba nějak podrobněji, jak velké to je nebezpečí a co nám vlastně hrozí, pokud se to podaří prosadit, tak my jsme si udělali jaksi, velmi těžko se o tom mluví z toho důvodu, že vlastně ty pojmy, o kterých se teď třeba budeme tady bavit, a vy už jste to trošku naznačil, jestli prostě je dobré se třeba zbránit i ozbrojeně prostě nějakým takovým vnějším vlivům a podobně, tak já nevím, jak bych to nejlépe řekl. Samozřejmě já musím na tomto místě říct, že ano, ale jak já to pracovně nazývám ten bod zlomu, že jo, kdy vlastně dojde k tomu, že prostě bude
jaksi nemožné, aby se o tu bezpečnost veřejnou postarali vlastně oficiální složky. K tomu bodu zlomu dojde nějakým způsobem někdy, to my nemůžeme prostě dopředu jaksi vědět, kdy ta okamžik nastane, a to je snad to nejtěžší rozhodnutí, prostě, které by pro takové iniciativy a tak dále mohlo padnout, protože to nesmí být brzo a to nesmí být pozdě, protože kdyby to bylo brzo, tak bychom to byli my, kdo by rozdmíchával anarchii v zemi, že a podobně, a způsobil by víc škody než užitku a podobně, a to nesmíme dopustit. A když to bude pozdě, tak jako třeba je to v tom Švédsku nebo ve Francii a v dalších zemích, tam tvrdím, že už to opravdu pozdě je. Vy jste zmínil švédského prefekta, já zmíním na tomto místě velitele pařížské policie z roku 15 to bylo, myslím, který prohlásil v té době, že situace ve Francii už se vymkla natolik prostě z rukou, že už nepůjde vlastně ji vyřešit jinak než občanskou válkou. To byly slova velitele pařížské policie, který byl druhý den odvolán, ano. Samozřejmě, ano. Z funkce. Musel okamžitě odejít a i přesto toto prohlášení prostě udělal. Takže je jasné, že prostě ta situace může dospět do takového bodu zlomu, říkají to oficiální představitelé oficiálních složek, neříkáme to my, takzvaní extremisté, že jo, ale říkají to prostě tito pomazané hlavy bezpečnostních složek, takže odpověď zní ano, je třeba na toto být připraven. Je velmi těžký odhadnout, kdy a co přesně, že jo, dělat, a o to více klademe důraz na to, abychom v našich řadách neměli, já to teď řeknu škaredě, ale prostě tak to bereme, aby jsme neměli v našich řadách blbce, aby jsme tam neměli prostě nějaký takový ty živly, kterým jde prostě o to, aby si někde zastřílel nebo někoho zmlátil nebo prostě udělal něco, co za normální okolnosti dělat nemůže. Na to jsme opravdu opatrní, protože už jsme takové zkušenosti i měli. Všechny domobranecké složky, které v naší zemi jsou, tak myslím, že si tím prošli, že prostě do jejich řad nastoupily takové různé živly, které potom dokážou v 5 minutách zničit dlouho budovanou pověst, ano, třeba té, ano, iniciativy, ano, a tak dál. Takže tomu se snažíme vyhnout. A zpátky k tomu vašemu dotazu. Takže odpověď jsem řekl, ano, musíme prostě na to být připraveni a podobně, ale nemusí to být zrovna jenom tady ta vnější migrační vlna, ale my jsme teď třeba u nás v domobraneckých iniciativách sepsali takové prohlášení nebo stanovisko, bych řekl, nebo tak nějak k té současné situaci, třeba ekonomické, finančně ekonomické v naší zemi, která může vyústit do velmi nedobré situace, která se bude projevovat vlastně banditismem skupin, které vlastně v naší zemi legálně, zcela legálně pobývají, to nejsou žádní imigranti, nebo jak chcete, ale jsou to současní zahraniční dělníci, a možná budete o tom chtít mluvit potom podrobněji a tak dále. A toto riziko, kdy tito lidé zůstanou vlivem právě ekonomických podmínek na ulici, naprosto bez jakýchkoliv zdrojů, bez střechy nad hlavou, budou hladoví, budou prostě zoufalí, protože nedokážou prostě, a teď mluvím o zahraničních dělnicích typu Mongolů, no teď mi vypadly ty země. Ukrajinci, Rumuni, Bulhaři. Ano, Ukrajinci do značné míry taky. Nehrozí tam tolik jako Slováci a Poláci, kterých je tady nejvíc v naší zemi, jako zahraničních dělníků, ti odejdou samozřejmě domů a bude to v pořádku. U Ukrajinců už je to otázka, protože tam je otázka, jestli oni mají kam vůbec odejít do té své země, která je tak těžce zkoušená vlastně tím americkým importem demokracie, který se tam velmi podařil po Majdanu, že jo, samozřejmě na té zemi je to vidět, jak vzkvétá, že jo, a podobně. Takže je otázkou, jestli tedy tito lidé budou mít kam se vrátit, ale samozřejmě lidé tam někde z Laosu, že jo, a z Mongolska a z Nepálu a podobně, kteří u nás pracují a kde agentury navážejí stovky a tisíce těchto zaměstnanců, tak ti samozřejmě zůstanou zcela bez prostředků na ulici. No a pochopitelně, jak jsme napsali, zoufalí lidé dělají zoufalé věci a jejich jediným smyslem bude opatřit si obživu, opatřit si peníze, opatřit si prostě cokoliv, co bude nutné k jejich přežití, a to za každou cenu, že jo? To tam zdůrazňujeme, že za každou cenu. To znamená, že za každou cenu. A z toho vyplývá, co si o tom asi tak můžeme myslet a
a je to odpověď i zase další odpověď na vaši otázku, jestli lidé mají být schopni se bránit, pokud budou napadeni za kterýmkoliv účelem, který jim bude usilovat o život, o zdraví, o majetky prostě a tak dále a tak dále. No, takže... Já bych dodal, pane doktore, příští týden v úterý, myslím, že to bude v úterý, tady budu na toto téma mít pořad s bezpečnostním expertem Janem Seidlem, Skalickým. A on, právě jsme se domluvili, že to je bezpečnostní riziko státu číslo 1. Tohle to, protože v současné době, a vy to uvádíte i v tom vašem dopise, ke kterému se dostaneme, tak tady pracuje 606 483 zahraničních pracovníků, to je statistický údaj k 30.6. letošního roku. A já děkuju, že se to tam uvedli, že jsem si to nemusel hledat právě. Tak přitom z těchto 606 tisíc pracovníků, jich 400 tisíc jsou potenciální vyhození z práce při předpokládané ekonomické krizi, která by měla přijít v roce 2021, nejpozději 2022. Teda 2021, takhle. Tak, to 20, jsem chtěl říct, že, 2021. Očekává se na přelomu let 2021 ano. A dokonce někdo říká, že i dříve. No, ano, ale... pan doktor, pan profesor Staněk říká, že už příští rok. A právě proto jsme se dohodli na tomhletom pořadu, protože toto, ne domobrana, ne vojáci v záloze, ale toto, je největší bezpečnostní riziko státu jako celku. Protože, a to vy mi jistě dáte za pravdu, 80 až 100, teďka se vracím k těm migrantům, a víme o tom, podle statistiky německé, tak oni tam mají několik desítek tisíc migrantů, o kterých nikdo neví, ale co mají, kde jsou, jedná se asi o 200 tisíc, ale mají tam zmapovaných asi 10 tisíc plus minus džihadistů bojujících v Islámském státu, kteří se v rámci té migrační vlny zamontovali mezi ty migranty. A podle bezpečnostních expertů stovka vycvičených hrdlořezů dokáže rozvrátit systém státu. No já si myslím, že i míň. Že byly popsány situace, kdy to byly dokonce desítky. Dokonce. No, dobře vycvičených, tedy jaksi teroristů, nebo jak to nazvat, prostě, no, radikálů, kteří dokážou, protože, ale to bych tady nerad rozebíral, ale oni ty ne, formy... Ne, to budu mít pořád v úterý. No. Jenom jsem připomínal, že i tady je bezpodmínečná funkce, podle mého názoru, skupin, jako je těch domobraneckých skupin, protože ti lidé jsou zaprvé na to vycvičení a dokážou organizovaně ty obyvatele při eventuálním napadání ochránit. A můžu vám ještě jenom skočit tady do řeči s jednou myšlenkou, na kterou jsem zapomněl v tom blázinci, jak jsem se pokoušel to shrnout ve velké rychlosti a podobně. Tady samozřejmě se nabízí obrovská deviza toho domobranectví v naší zemi a to je právě, já už jsem o tom kdysi taky nějak naznačil aspoň malinko, že to je právě civilní ochrana obyvatelstva. Ano. A teď záměrně říkám ochrana, ne obrana, protože civilní obrana obyvatelstva to je pojem vojenský, kdežto civilní ochrana obyvatelstva v podstatě, když to řeknu z širšího pohledu, spadá do IZS, což je mi teda velmi blízké, protože já v IZS, samozřejmě jsem příslušníkem IZS už teď, a civilní ochrana obyvatelstva je prvek, který by velmi účinně doplnil právě ty základní složky IZS, jako je armáda, policie, hasičský záchranný sbor a záchranka, že jo, tak vlastně ta civilní ochrana by měla být jednoznačně další a zvlášť v tomto období další základní složkou IZS a měla by plnit ty úkoly, které ani jedna z těch složek, a to podotýkám ani jedna, ani hasiči, nejsou schopni prostě ty úkoly civilní ochrany obyvatelstva plošně zabezpečit. Oni mají úplně jiné starosti a oni jsou ta akutní složka v podstatě při živelných katastrofách a nebo při nebezpečí, který jsme tady zmínili a podobně, oni mají ty akutní úkoly, ale taková ta
drobná mravenčí práce směrem k lidem, že jo, jak si, proto je to civilní ochrana obyvatelstva, toho absolutně nejsou schopni ani početně, ani nijak. Takže tak, jak mají Němci, nejsou, oni nebývali Němci ve všem špatní, než jak si začali dělat tu politiku, kterou dělají dnes, ale mají tam vynikající složku, to THV, že jo, což je vlastně německý způsob civilní ochrany obyvatelstva velmi dobře fungující. A něco takového bychom si představovali, že by mohlo existovat v naší zemi. A tady je vlastně obrovský prostor pro realizaci lidí třeba pracujících i v domobranách, protože v podstatě má to jedno velké plus, že zatímco my jsme jaksi nechtěnou a nenáviděnou a nevím jakou obávanou prostě složkou z určité části jako naší populace, sice zbytečně, jak se snažím vysvětlit už pomnohokrát a podobně, ale civilní ochrana obyvatelstva nutně může spolupracovat vlastně se zastupitelství obcí a měst, teda především se starostou, tak, se zastupitelstvem samozřejmě taky, ale se starosty obcí a měst, a vlastně by pracovala ve prospěch těch obcí a měst. To znamená, že v podstatě tady by jakákoliv zášť měla zcela odpadnout, protože ti lidé by vlastně naplňovali potřeby obyvatelů té dané obce, města a podobně, a měli by vlastně pracovat v jejich prospěch. A když si vezmeme základní ideu domobrany, tak vlastně co dělá domobrana? Domobrana vlastně pečuje o bezpečí zdraví, majetku, životu a podobně obyvatelů oblasti, ve které žiju. A není to tak trochu to tež? Že jo? Takže já v podstatě vidím obrovskou možnost v tom, že by se vlastně domobranecké skupiny do značné míry zabývaly i otázkou civilní ochrany obyvatelstva, čímž by se vlastně jaksi zlomil nebo otupilo to ostří vlastně mezi tím, že domobrany jsou něco a veřejnost je něco a ta veřejnost se jich obává a tak dále, protože tady by vlastně neměla vůbec důvod, absolutně, ona nemá už teď, ale prostě neměla by vůbec už důvod se nikoho obávat a podobně, protože by to byla složka, která by jaksi byla průhledná, jasná, srozumitelná. A to, co dělá domobranu malinko jako ta okrajová část, je právě to, že samozřejmě ta civilní ochrana v současné době není ozbrojená, že jo, ale uvažuje se o tom, dokonce i hasičský záchranný sbor má podle nové legislativy být do jisté míry ozbrojen nějakými ručními zbraněmi a podobně jako třeba policie a tak dále, tak proč by nemohla stejný statut požívat i civilní ochrana obyvatelstva? A teď to řeknu, měl by to pan slavný Hamáček pod kontrolou, že jo, věděl by prostě, že to tak je, měl by o tom přehled, prostě nemusel by se toho bát, kdyby, a jsme u toho, protože kdyby to byl jeho zájem, že jo, kdyby to byl zájem jeho a jak jsme říkali, za prodaných sociálních demokratů a dalších stran a podobně, kteří plní zcela jiné úkoly. A dostáváme se k naprosté nelogičnosti toho, co on vlastně dělá a jakým způsobem vystupuje proti iniciativám, jako jsme my. Protože to prostě dělat nesmí. On totiž samozřejmě místopředseda Aspen Institutu a Aspen Institut víme, že je placený mimo jiné Bakalova se Rešem a je tam třeba Madeleine Albrightová, krvavá balkánská řeznice a další podobné individua. Ale oni prakticky naplňují myšlenky a scénář hraběte Kalergiho Kudenhave. Jak ten tam jedne v tom svém pasáži, já jsem si to zapomněl připravit, abych to přečet kompletně, ale to budu jenom parafrázovat. V prvé řadě zbavit státy Evropy schopnosti sebeobrany. To znamená rozpustit armády a dělat tak, aby se odzbrojilo obyvatelstvo, aby nemohly vznikat ozbrojené skupinky lidí bránících se přílivu nových obyvatel Evropy. V tomto, říkám, tak to přesně, co v tom smyslu tam je uvedeno, já nepřipravil jsem si to, nemám to tady vedle sebe, ale něco v tom smyslu. A proto, pane plukovníku, nemůže ten Hamáček dělat nic jiného, protože on musí poslouchat. No, to je ono. No. Takže tady je jediná rada. Řekme ještě jednu věc. Další otázku. Jestliže děláte takové besedy s lidmi, budete přednášet,
ptejte se jich, kdo je největší síla i v takových demokraturách, jako jsme tady my a vůbec teďka všude v Evropě a ve světě, kdo je vůbec největší síla. Největší síla je volič, obyvatelstvo, protože nás je nejvíc. A všechno záleží na těch lidech, protože pokud nezakážou volby, pokud budou mít lidi zdravý rozum a budou volit takové politiky, kteří se budou starat o to, aby ta země byla za prvé suverénní, za druhé svobodná, tedy bez nějakých takových individuí, co nás chtějí přijít podřezávat, tak ti ostatní, takoví ti Hamáčkové, Chovancové, já nevím, Kalouskové, by se tam do toho parlamentu vůbec neměli dostat. Piráti. Já jsem byl zhrozen, pane doktore, že v posledním nesmyslném usnesení návrhu Evropského parlamentu, kdyby se měla přerozdělovat násilným způsobem až miliarda během času Afričanů do Evropy, tak to neprošlo naštěstí, ale ani všichni čeští europoslanci, všichni hlasovali proti tomuto usnesení se třemi výjimkami. A tím byli europoslanci Pirátské strany. Všichni tři hlasovali proto, aby to musela Česká republika přijmout, abychom museli brát tyhle ty lidi. No tak mi řekněte, kdo by mohl volit takovouto stranu, která chce zničení republiky. A to jsou ti, kteří nejvíc řvou proti domobranám, protože takové organizace jim stojí v cestě. Jak to vidíte vy, pane doktore? No, vy jste mi to vyloženě vzal z úst, protože já mám něco takového připraveného v podstatě na závěrečný take home message, jak se hezky česky říká, že jo, to znamená na takový to, co by si posluchač měl odníst v podstatě z toho celého pořadu a podobně. A to je to, že právě ta síla těch lidí je neskutečná, ale bohužel oni musí na to být jaksi ideologicky, když to řeknu hloupě, ideologicky připravení. To znamená, musí vědět, o čem mluví, za koho mluví, prostě co se stane, když udělají to nebo ono a tak dále. Mít prostě takovou tu průpravu. A já se obávám, že právě ti voliči Pirátů v podstatě jsou, oni teda říkají, že je to ta inteligence, ti mladí lidé, že jo, ti vzdělaní a tak dál, a že ta lůza volí tedy SPD a pana prezidenta Zemana, že jo, a podobně, ale my se brzy přesvědčíme o opaku, teda doufám, že nepřesvědčíme, ale hrozí, že bychom se o něm mohli velmi, velmi rychle přesvědčit právě v souvislosti s tím, co podporují Piráti a co podporují vlastně ČSSD a KDU ČSL a všechny tyhle ty mezinárodní strany, které fungují prostě globalisticky už v podstatě od svého vzniku. Mimochodem víme, co dělali sociální demokrati za první republiky, co dělali po první republice a co dělají dodnes a podobně. U KDU ČSL to nemůžeme čekat nic lepšího a Piráti, to je v podstatě novodobý teror, který vládne Evropou, ale bohužel oni ti lidi ho volí, protože udělala se z toho strana mladých a jelikož jsme o tu, jak jsme mockrát říkali, tu jednu generaci mladých přišli, tak prostě oni tu stranu volí a volit ji budou, dokud prostě nezakusí sami na sobě, co si zvolili, anebo je někdo nedokáže nějakým způsobem poučit, nebo jak bych to řekl, prostě otevřít jim oči a podobně. No, ale jinak jsem chtěl říct, že ta síla těch lidí je neskutečná a my bychom právě potřebovali, samozřejmě nevěřím, že se nám každý třetí člověk přihlásí do podobných uskupení, jako je naše, že jo? Ale my bychom potřebovali, abychom přesvědčili naši veřejnost o tom, jak to skutečně myslíme, a to jsem se snažil tedy teďka tady od začátku nějakým způsobem znovu naznačit, a aby jsme měli podporu té veřejnosti, aby jsme měli podporu toho národa, aby nám věřili, že když tedy děláme to, co děláme, takže to děláme víceméně pro nás, pro všechny, pro občany, pro obyčejný lidi, abychom se postavili tady té novodobé tyranii a tomu otroctví tak, že pokud
pokud bude nutné prostě nějakým způsobem, jak říkám, tu situaci v naší zemi změnit z dola, tak abychom věděli, že prostě ta podpora veřejnosti tady je a že nejsme nebezpečím pro lidi, ale že jsme v podstatě jejich nadějí, aby se nějakým způsobem nedostali do toho novodobého otroctví tak, jak je to v plánu, že jo. No, tak. Já nevím, jak to líp říct, protože to je... Řekl se to hezky. Pane doktore, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, pod 8:45 budeme ještě chvíli pokračovat s panem velitelem Národní domobrany Markem Obrtelem si povídat, a to o dopisu, který byl zaslán, byl napsán v památný den 28. října prezidentu republiky, a ten o tom dopisu bude vyprávět jeden z autorů, pan Marek Obrtel, a jinak to velitel Národní domobrany, jinak to podepsal Ivo Getz, velitel Zemské domobrany, a Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze za mír. Tak o tom si budeme chvíli povídat ještě po přestávce a potom dostanete prostor na vaše dotazy na pana Marka Obrtela. Ještě, prosím, ještě k tomu zákonu. Já bych chtěl aspoň základní teze toho zákona představit posluchačům, aby tušili, o co tady jde, že to není vůbec legrace. Jo, ano, to taky. Děkuju. Takže ve 8:45 opět naslyšenou. Zůstaňte, pane doktore, připojený, aby jsme nemuseli navazovat spojení, ano? Ano, ano. Tak my si dáme tu 4 hodinku přestávky. Je po přestávce, zaspíval nám opravdu krásnou písničku Jarek Nohavica a já znovu volám pana doktora Marka Obrtela. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak jsem napříjmu. Ještě jednou dobrý večer. Takže dobrý večer. My jsme se dohodli, že po přestávce se krátce vrátíme ke dvěma záležitostem, které je potřeba probrat, a to je ten zákon, který připravuje Hamáček. Podle mých informací by to mělo platit do roku 2021. A předpokládám při sestavě současné sněmovny, že projde. Bohužel. Takže co byste k tomu řekl, tomu zákonu, pane doktore? No tak já si myslím, že všechno, co k němu vede a vedlo, takže jsme zmínili v té první části, takže to bych postavil jako základ toho všeho snažení, proč vlastně vůbec takováhle záležitost vzniká, protože jinak samozřejmě v naší zemi, jak víme, je velmi dobrá a kvalitní zbraňová legislativa, když to řeknu takhle obecně nějak. Shodli se na tom vlastně, dá se říct, všechny tři takové základní linie, po kterých vlastně jde tady ta záležitost, jak držet, nosit, používat zbraně a podobně. A jednou z nich je samozřejmě i vámi zmíněný bezpečnostní expert pan Skalický, který má vlastně velký, já se omlouvám, jestli slyšíte teda tady pokyny k výjezdu mých kolegů, ale protože vysílám z práce, tak je to proto, domů jsem dojet nestačil dneska, takže je to z toho důvodu. Pan Skalický, bezpečnostní expert, kterýho jste zmínil, tak vlastně je uznávaným expertem v oblasti zbraňové legislativy a jeho myšlenky jsou zapracovávány velmi často do znění zákonu a podobně. Má na to v podstatě stejný názor. Podplukovník Černý, bývalý vlastně člen policie České republiky a podobně, který se zabývá zbraňovou legislativou taky spoustu let, to je další v podstatě člověk, který má za to, že zbraňová legislativa u nás je zpracována dobře a netřeba ji měnit a natož ji nějakým způsobem omezovat nějakými nadřazenými zákonnými normami z Evropské unie a podobně. No a třetí je samozřejmě Gun Lex, neboli Sdružení na ochranu držitelů zbraní a podobně, které se taky už několik let vyjadřuje pozitivně k tomu, co u nás platí a tak dále. Takže tím chci říct, že v podstatě není absolutně žádného důvodu k tomu, aby se něco upravovalo, omezovalo a tak dále. Musím na tomto místě říct, že tam je
hned v první části toho zákona. De facto ten zákon stanoví zákaz vytvářet ozbrojené skupiny. To je vlastně prvním jeho. On ten zákon se jmenuje teda o nakládání se zbraněmi v některých případech ovlivňujících vnitřní pořádek nebo bezpečnost České republiky. Už ten název je takový zajímavý, teda musím říct. Pro nezasvěcené asi ne, ale pokud do toho vidíte trošku, tak už z toho je cítit vlastně, o co tady jde. No a zákon stanoví zejména zákaz vytvářet ozbrojené skupiny. Otázkou je, co je to ozbrojená skupina, protože jak uslyšíme dál, tak to je velmi fádní pojem. A potom opatření, která může stanovit vláda ve vztahu k podmínkám nakládání se zbraněmi v případech ovlivňujících vnitřní pořádek nebo bezpečnost České republiky. To cituji přesně. Ale teď se budu snažit spíš shrnovat, abychom to trošku vysvětlili a nebyli tady celou hodinu jenom u toho. Čili zákaz vytváření ozbrojených skupin říká, když to jenom tak jako shrnu, že v podstatě se zakazuje vytváření takových skupin, kterýma jsou organizované skupiny, které by mohly nějak v rámci své činnosti nakládat se zbraněmi a které jsou zřízeny nebo vyvíjejí činnost a teď pozor za účelem prosazování svých zájmů v oblasti vnitřního pořádku nebo bezpečnosti České republiky. To mě celkem baví, tady ta záležitost, protože prosazovat své zájmy v oblasti vnitřního pořádku nebo bezpečnosti České republiky by snad měl dělat každý občan té země, že jo? O to nám přece jde, aby v naší zemi existoval vnitřní pořádek a bezpečnost. A jestli zájmem toho člověka je toto prosazovat, tak já to vidím jako naprosto v pořádku. Nevidím v tom žádný problém, ale tvůrce to asi myslel jinak. A teď je zajímavé to, že za ty ozbrojené skupiny, za to vytváření ozbrojených skupin se považuje dokonce ozbrojené jednání, které směřuje k získání přístupu ke zbraním třeba nebo ke zbraní a jedna, která je to jednání ozbrojené skupiny jako celku a nebo jejich členů dokonce nebo organizování osob, které jsou jinak oprávněny se zbraněmi nakládat. Čili extrémisté v podstatě, které je potřeba odstavit od zbraní, jsou podle znění tady toho bodu 2 i myslivci, pochopitelně. Protože tam jednotlivci nebo celky samozřejmě organizují osoby, které jsou oprávněny se zbraněmi nakládat. Ale oni potom v jakési diskuzi už potom samozřejmě uvedli, když s tím vylezli na světlo boží, protože my o té záležitosti víme od srpna, že se něco takového chystá, ale v září s tím pan Hamáček vylezl na světlo boží a hned potom tam v jakési diskuzi říkal, že těch myslivců se to samozřejmě týkat nebude. No takže když budeme myslivci, tak jsme vlastně z toho venku. Dá se říct, to taky zlehčuju teďka. Takže to je vlastně definice, o co jim jde. No a teď je tam několik mechanismů, které v podstatě jsou velmi nebezpečný a vedou k tomu, že tak jako systém evropských dotací totálně zmrvil zemědělství, zmrvil průmysl, protože prostě bez dotací si neškrtnete, ať jste šikovnej, jak chcete, tak prostě bez dotací nemáte šanci, tak něco podobného bude platit taky, protože jsou zaváděny pojmy jako systém střelecké přípravy, to je první pojem, potom oprávnění nakládat se střelnými zbraněmi v systému střelecké přípravy, pak tady existuje termín aprobace v systému střelecké přípravy a potom jsou tady takové záležitosti, jako třeba přenechání střelné zbraně v rámci systému střelecké přípravy a tak dál a akreditovaná osoba. Co to znamená? Že stát si v podstatě vymínil ukázat na člověka, který bude mít oprávnění a který nebude mít oprávnění rozhodovat o tom, kdo prostě bude či nebude moci vlastnit zbraň bez ohledu na to, jaká je jeho zdravotní a psychologická způsobilost, jako to bylo dosud, jestli je zručným střelcem, který umí bezpečně ovládat svou zbraň a podobně, ale bude to prostě podle toho, kdo se jim hodí a nehodí, když to řeknu úplně jednoduše. Protože tím, že bude zaveden systém střelecké přípravy, což by se mohlo zdát, že to bude úplně perfektní, protože to bude zahrnovat školení, výcvik a další přípravu v oblasti nakládání se střelnými zbraněmi, tak hned v dalším bodě to je přijde ta sprcha, protože vláda může v podstatě nařízením vymezit podmínky účasti na programu střelecké přípravy. A což znamená, a teď jsou tam samozřejmě ty předpoklady a tak dále, kdo může, nemůže a tak dále. A je tam třeba také povinnost plnit další kvalifikační podmínky vzniku a trvání účasti na programu. Jo? A které to jsou ty další kvalifikační podmínky. Jo, takže to, tím chci říct, tak to je systém střelecké přípravy, který v podstatě tím pádem podchytí vlastně všechny držitele
a ukáže na ty vy ano a vy ne. Že jo? A mají k tomu další mechanismy, kterými to budou dělat, a to je třeba to, že oprávnění nakládat se střelnými zbraněmi bude mít ten, kdo samozřejmě nějaké právní předpisy a tak dále, ale kdo drží na základě aprobace v systému střelecké přípravy, kdo drží na základě aprobace v systému střelecké přípravy ty zbraně, jako, jo, takže aprobace je, že v podstatě budete takzvaně přezkoušení na základě odbornosti, dovednosti, případné výkonnosti nakládání ze střelnou zbraní, a opět je tam článek o tom, že prostě bude posouzena vlastně jaksi ta jiná způsobilost toho držitele té zbraně, jestli teda bude aprobován v systému střelecké přípravy nebo nebude. A pak je tady další ustanovení o tom, že zbraně by v podstatě přestaly patřit, když to zase zjednoduším, přestaly by prostě patřit těm svým držitelům, ale bylo by možné jim přenechat střelnou zbraň k osobě, která se účastní na programu střelecké přípravy za podmínek, které stanoví vláda nařízením. Přenechávali se střelná zbraň, se kterou je příslušný nakládat orgán zajišťující organizaci programu střelecké přípravy a tak dále. Nechci to číst, ale prostě jako jinými slovy, někdo ji dostane, někdo ji nedostane zase. Takže můžeme vysledovat, že tady je několik mechanismů, přes které prostě nechtěná osoba prostě nemůže projít. Buď prostě nebude zařazen do systému střelecké přípravy, nebo prostě nezíská oprávnění nakládat se střelnými zbraněmi, nebude aprobován, anebo prostě nebude akreditovanou osobou, nebo cokoliv dalšího z toho, o čem ten zákon mluví a tak dál, a tak dál. Takže několik mechanismů, jak prostě toho člověka prostě od toho odstavit. A samozřejmě ideál cílový stav je, že by vlastně ti vlastníci těch zbraní ty zbraně nemohli mít vůbec vlastně doma, museli by je někam odevzdat, a jak jsme tam viděli, některým z nich by byly účelově prostě přenechávány, nebo tak hovoří ten článek a podobně, a některým ne. Že jo, takže no, pak jsou tam další ustanovení, prostě jak bude probíhat kontrola vlastně toho ustanovení těch zákonů a tak dál. Jak to bude s nakládáním se zbraněmi osobami, které mají povinnost zakročit mimo pracovní době, což můžou být příslušníci ozbrojených sborů a tak dál. Tak to je zajímavé, že prostě i toto se řeší v tom zákoně, načež k čemu je teda služební zákon a další věci těch jednotlivých ozbrojených sborů a tak dál. Ale podstatné je, že poslední část, čtvrtá, hovoří o přestupcích, a to jsou přestupky fyzických osob, a fyzická osoba se dopustí přestupku tím, že se účastní činnosti ozbrojené skupiny nebo takovou skupinu vytváří, nebo se za účelem vytvoření anebo ozbrojení takové skupiny sama ozbrojuje. Jo, tak to by mě zajímalo zase, jak toto bude bráno, protože dosud prostě jsou jasná pravidla pro to, kdo může držet, ano, nosit a držet zbraň, to znamená, musí projít nějakým vyšetřením lékařským, případně psychologickým, že ho musí prokázat způsobilost tím, že udělá zkoušku na zbrojní oprávnění a tak dále. Jednou za určité období je vlastně prověřen policií, samozřejmě se sleduje jeho trestní rejstřík, to znamená v okamžiku, kdy se cokoliv odehraje, a nemusí to být zdaleka jenom incident se střelnou zbraní, ale prostě jakýkoliv incident vedoucí k trestnímu stíhání a odsouzení, tak v podstatě ten člověk okamžitě ztrácí oprávnění držet a nosit zbraň, že jo, a tak dále. Takže já si myslím, že těch mechanismů současných, těch demokratických, skutečně bylo tolik, že celý tento zákon v podstatě je naprosto zbytečný a je to vlastně diskriminace a zásah do osobních práv a svobod vlastně občanů, z nichž jedno z nejpodstatnějších práv je právo na obranu, že jo, na sebeobranu. A to je nám tady teda jednoznačně upíráno a je nám tady vlastně řečeno v tom zákoně, prostě nebudeš šlapat brázdu, máš smůlu, že jo. No a samozřejmě výsledkem jsou správní tresty, kdy tedy 200 tisíc korun, pokuta do výše 200 tisíc korun může být uložena tomu, kdo spáchá vlastně porušení zákazu stanoveného v paragrafu 2, a paragraf 2 je právě ten, který jsem vám citoval, že to je to vytváření ozbrojených skupin, organizované jednání bezprostředně směřující a tak dále, že jo, organizování skupin jako celku nebo jejich členů, že jo, a tak dále, neboli to jednoznačně směřuje právě vůči tedy těm domobraneckým iniciativám.
Jenom by mě velmi zajímalo, jak vlastně oni chtějí víceméně prokázat tu skutkovou podstatu toho ozbrojování, když vlastně ti členové naši, kteří zbrojní průkazy mají, tak je získali, jak znovu říkám, legálním způsobem, nikoliv proto, aby vytvářeli nějaké ozbrojené skupiny, ale proto, aby prostě sami získali zbrojní oprávnění a s takovým oprávněním se stali členy nějaké iniciativy a když to bude sdružení chovatelů drobného zvířectva a sejde se tam 10 držitelů zbraní, tak jestli to náhodou taky není vytváření ozbrojené skupiny, že jo? Přesně tak, no, ano. Takže já jsem to takhle vzal prostě horem pádem, protože čas běží, tak nechtěl jsem s tím zdržovat. Chtěl jsem naznačit, že ten zákon je celý a pouze od začátku až do konce o tom, jak prostě diskriminovat určitou skupinu vlastně obyvatelů, občanů, kteří jsou režimu nepohodlní a je otázkou, proč zrovna pan Hamáček se bojí, že by mu to mohlo přinést nějaké neduhy nebo co, jako když by část obyvatelstva naší země byla ozbrojená, možná má nějaký důvod, ale to ví jenom on, že jo. A my samozřejmě, já musím znovu říct, že v první části pořadu jsem vysvětlil, jak to s náma je a nemáme absolutně zájem vytvářet jakékoliv podhouby extremismu, navíc ještě teda musím tady využít svého přátelství s panem doktorem Zbořilem, jak já říkám, jedním z mála skutečných politologů, protože ti 20-letí politologové na ČT1 mě moc nezaujali, ale toto je skutečný politolog a ten mě kdysi podal takovou krásnou definici extremismu, co je to extremismus. On vlastně toto jaksi zkoumal i ve vztahu tehdy vlastně k procesu, který probíhal tenkrát s Adamem Benjaminem Bartošem, jestli si pamatujete, že v podstatě tak taky byl nazýván extremistou, on i jeho strana a další, prostě je nás hodně. No a došel k závěru, že ten extremismus je v podstatě naprosto prázdný pojem a dalo by se to vyjádřit slovem nadávka. Jo, to znamená, to je nadávka, protože když to řeknu zase trošku zesměšním a podobně, tak pro mě je třeba extremista ten, kdo pojídá žaby třeba, protože já žaby teda nejím, většina populace to nedělá a když to někdo dělá, tak je to vlastně extremista, že já mu budu nadávat do extremistu, protože jí žáby. A žádný politicko nějaký korektní pojem prostě to nevyjadřuje, protože nelze definovat normu v mnoha věcech, natož aby člověk mohl definovat extrém v těchto věcech. Takže v podstatě nevím, jak by přistupovali vlastně soudy a další instituce k tomu, když je někdo nazvaný extrémistou. Že jo? Takže tak, jak nás pan Hamáček otituloval, když právě vylezl s tímto zákonem a řekl, že teda vlastně extremistická hnutí, jako jsou domobrany, tak prostě, že těch se to bude tedy týkat, ten zákaz a tak dále, tak by mě docela zajímalo, jak by toto svoje tvrzení zdůvodnil a byl bych velmi rád, kdyby kdokoliv, kdo nás nazývá extremistou, uvedl aspoň jeden jediný konkrétní příklad, kdy jsme tedy se projevovali extrémně a spáchali jsme něco, co je v rozporu se současně platnou legislativou. Já o takovém případu zaplať pán Bůh nevím a jak jsem řekl v úvodu, velmi dbáme na to, abychom si nenabíhali na vidle, jak se říká, a aby naši členové prostě si uvědomovali, jaká zodpovědnost na nich leží, že jedním svým hloupým skutkem můžou zničit léta práce celé iniciativy. Tak my jsme tady měli ještě ten dopis, ale ten už necháme, protože už je hodně hodin. A já ten dopis panu prezidentovi v pondělí přečtu celý v pořadu nad dopisy posluchačů, takže se o tom tam zmíním, přečtu ho úplně celý. A teďka, vážení přátelé, už je prostor pro vás, už teď, já jsem musel zvypnout telefony, takže teď už můžete volat a psát SMSky z dotazy na pana doktora Obertela. A já hned vemu první, která mi zatím přišla SMSkou. Zdravím vás, pánové. Nebaví mě sedět s rukama v klíně a rád bych se připojil k domobraně. Jaké jsou podmínky přijetí? Fyzická, psychická či věková podmínka přijetí? Kde se mohu obrátit? Díky za odpověď za krásný pořad René Moravák toho času v Praze. Tak.
No, tak kdyby chtěl pisatel vyloženě dopodrobna zjistit, jaké jsou podmínky, tak... Dobrý den. Vydržte chvilku, až pan doktor domluví. Tak na mnou neoblíbeném, leč částečně využívaném Facebooku, kde máme profil i Národní domobrany, tak tam se lze dočíst na těch našich stránkách, protože já jsem to tam přednedávnem dal poměrně podrobně, jak to mám udělat, ale ve zkratce řečeno, když navštíví stránky té či oné domobranecké iniciativy, tak jedna, druhá a myslím, že i ta třetí složka, že máme na svých stránkách uvedený ten proces, který musí absolvovat a souvisí to právě s tou naší vnitřní bezpečností. My si to nevymýšlíme jen tak jako z Bůh darma, ale prostě on tam víceméně vyjádří tu svoji ochotu se připojit tím, že vyplní velice stručňoučkej formulář a ten odešle. Tak. S kontaktem na sebe. A přijde mu odpověď, tam bude napsáno prostě, co má udělat a my v rámci toho GDPR slavného a dalších a dalších věcí, které nás limitují a tak dál, uděláme určité procedury a přijde mu kontakt na člověka, který ho nějakým způsobem v rámci kraje zařadí a dál už se to bude odvíjet potom podle těch našich vnitřních instrukcí. S každým tím žadatelem je individuálně pracováno. Teď jsem to ověřoval a skutečně ten člověk, který to má u nás na starosti, tak mě potvrdil, že s každým jedním člověkem, který se takto přihlásil, tak je skutečně pracováno a je doporučen do té své oblasti, kde chce působit. Tak a teď tady máme telefonát. Teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Dobrý večer, pane Obertel. Zdravím všechny posluchače Svobodného radia. Jirka z Varu. Já jsem se chtěl zeptat za Hlícem na Facebooku zprávu, že Senát podpořil v prvním čtení zákon o ukotvující právo na držení zbraně a použití v sebeobraně. Jestli jsem tomu dobře rozuměl, ústavně zakotvený. Jo, a jaký vlastně to má proti tomu, co pan Obertel vysvětloval, vliv, taky jsem tam zahlíd, že pan Dinsbier byl z toho v šoku a museli ho oživovat. Ano, máte pravdu. Ten byl úplně nepříčetnej. Budu poslouchat. Jinak jsem chtěl říct, že má ve všem pravdu, co říká. Samozřejmě budu rád, když se s panem Obertelem setkám na setkání posluchačů Svobodného rádia. To je vše a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. No, tak zřejmě pan má na mysli to, že se v Senátu jednalo o té novele vlastně zákona o tom, kdy za mimořádné situace předpokládám, že to bude asi ten dotaz, který směřoval, že vlastně držitelé zbraní budou moci víceméně tou svou zbraní za mimořádné situace vynutit pořádek nebo bránit poškození života, zdraví, případně tedy majetku, to bych ponechal trošku stranou, ale prostě když se na ulici odehraje teroristický útok, takže já budu moct vlastně tu svoji legálně drženou zbraň využít na odvrácení toho hrozícího násilí. Že jo? Toto zřejmě předpokládám, že toto bylo na mysli. Tak samozřejmě to je posun, který hodnotíme velice kladně. Jednalo se o tom, pokud vím, spoustu let, právě všechny ty tři složky, které se jmenoval, vlastně, které se motají kolem té zbraňové legislativy, tak doporučili tady toto ke schválení a k realizaci. Já ještě tady musím zmínit, že toto vlastně, o tom se začalo jednat ještě za ministrování pana Chovance, který, když byl vlastně na ministerstvu vnitra pan Chovanec, tak on se do této problematiky nějak namočil, ale za notného popohánění třeba panem Bohuslavem Chalupou, kterýho bych tady rád zmínil, protože si myslím, že se do značné míry podílel na tom, aby to byl bývalý poslanec za ANO, a byl příliš upřímný, takže už není poslancem za ANO, ale jako ten se velice snažil vlastně do té zbraňové legislativy taky vnést tady ty pozitivní prvky a toto je teda jeden z nich, takže jsme rádi, ale samozřejmě neznalost zákona neomlouvá, nepřiměřená sebeobrana platí i tady, takže je třeba skutečně zvažovat prostě
i použití za takovéto situace tak, aby se člověk neocitl místo pochvaly někde za katrem, když to tak řeknu. No. Máme jasný příklad u toho bývalého vězenského strážníka nebo bachaře, to řeknu lidově, který zastřelil toho svetovaného opilého cikána, který najížděl do lidí s úmyslem je zabít a rozbíjel auta a dostal 12 let. Jo, tady ještě bych řekl možná, tady je právě v souvislosti s tím, o čem jsme mluvili předtím v té první hodince, o tom banditismu a hrozících věcech v souvislosti s tou krizi a tak dál, tady je, pokud by tedy stát fungoval normálně a ty případy se řešily u soudu a tak dále, že jo, tam je velmi nebezpečný to, že když vy budete jako jednotlivec se bránit proti skupině násilníků třeba, kteří budou dělat to či ono, ale zjevně budou prostě fyzicky napadat, ohrožovat na životě a zdraví skupinu třeba občanů, kteří nebudou mít jak se bránit a tak dále, vy proti ním zasáhnete, tak se můžete taky u soudu lehce ocitnout v pozici domnělého agresora, protože samozřejmě ta početná skupina bude svědčit proti vám třeba. To je takový vždycky taky zajímavý aspekt tady na té věci. Nebezpečný. Tak mám tady další dotaz. Vážený pane Vladimíre, pane Oberteli, moje známá z Německa mi říkala, že už má strach chodit do města i vedené. Že je tam plno muslimů a všichni mají nože a mačeti, píše paní Marie. A já přitom vím, že Evropská unie zakazuje nosit Evropanům nože s čepelí delší 6 cm. Ale právě tito imigranti tam pobíhají s mačetama a vraždí s tím lidí a napadají s tím lidí a nožema velkýma a nic se neděje. A odkud že je ta paní? V Německu. V Německu, jo. Tak to já bohužel, já jsem teďka získal nějaké informace z jiných zemí, kde vyrazili nějací mý přátelé nebo známí a podobně a referovali teda o situaci tam. Teď momentálně jestli toto je takto nebo není, to nemůžu teda svědčit nebo potvrdit. Vím, že třeba v Británii se takové věci v těch pro muslimských vlastně lokalitách dějí běžně, protože tam mám několik známých třeba i lékařů a podobně, kteří se tam třeba odstěhovali s celou rodinou a třeba typickým příkladem je jedna manželka mýho známého, ona je to taková šikovná blondýnka prostě, která se o sebe stará a tak dále, která je taky lékařka a jezdila normálně do práce na kole nebo chodila pěšky, že jo, to velice rychle přestalo, protože oni jsou v těch přílondýnských zónách, tam vlastně působili, no a takže to velice rychle přestalo, začala jezdit autem, ale poté, co vlastně projížděla určitýma těma enklávama, kde vlastně tato komunita pobývá v Přesile a podobně, tak i ani toto nebylo bezpečné, takže dneska jezdí zahalená v šátku, tak aby nevykukoval ani vlásek prostě. Do fitka, pokud vůbec jde ještě, tak jedině za doprovodu manžela, nejlépe v nějaké větší skupině, protože sama neexistuje. No a samozřejmě, že začali velice intenzivně zvažovat návrat domů. No, takže to je třeba moje, nebo konkrétní zkušenost z mého bezprostředního okolí. No, teď mám nějakou takovou lehce podobnou ze Švédska a z Francie, ale v tom Německu teď momentálně, ale já nevidím důvod, proč by se to tam nemělo dít, protože jak víme, když ta komunita nabývá na síle a ono stačí přes těch 10%, tak si začne určovat podmínky ona sama. To je statisticky prokázaný a o tom pan profesor Warner napsal spoustu publikací. Mám je tady. A u nás další lidé, že jako Petr Hampl taky sbírá velice dobře a intenzivně tyhle ty zkušenosti, takže já si myslím, že proč by se to tam nemělo dít taky, pokud tam určitý procento ta muslimská populace dosáhne. No, musíme se zabývat tím, aby se to u nás nedělo. Já vám jenom řeknu, že jsem se v letě bavil se dvěma Němci, jeden byl z Berlína, druhý nevím odkud, kteří si tady schánějí kupovat a chtějí koupit někde v nějakých odlehlejších místech domy, protože ten jeden, aspoň co jsem se s ním bavil, pracuje jako ajťák, může pracovat z domova,
protože říká, že v Německu už se nedá s dětma žít. Jo, v tom Berlíně, že už tam zkrátka to je tak nebezpečný, že utíkají. Já jsem si tak maně vzpomněl po nástupu nacismu, první, kdo utíkal z Německa a do Prahy, byl Albert Einstein. A nakonec mu to musel utíct se špryč. Ale teď máme telefonát. Dobrý večer. Těšíme se. Dobrý večer, zdravím pana Kapala i pana Obrtela, posluchač Pavla Valenta, České Budějovice. Já jsem se chtěl zmínit ohledně té bezpečnosti a ty civilní obrany obyvatelstva. Nedávno jsem jel ve vlaku a jel jsem tam s takovou dívčinou, která vystupovala ve Veselí nad Lužnicí a bydlela poblíž nádraží, tak a říkala, že pro ní chodí otec. Když ona jela teda večer, bylo to na 10. hodinu večerně, já jsem se překvapil, protože ve Veselí nad Lužnicí to znám, malé město a žádný problém tam nikdy nebyl. A ona říkala, že za poslední dva měsíce tam bylo 6 až 7 znásilnění nebo pokusů o znásilnění. Jo? A že to tam způsobují právě ty agenturní pracovníci z Rumunska, kteří jsou najatý v těch okolních fabrikách. A ty místní policajti, že tady se zmiňoval, protože ten její otec dělal ve vězeňské službě a tak zná ty policajty, tak se zmiňoval z táboře a oni policajti o tom nic nevěděli, že ve Veselí takový nárůst násilnění. Tak jsem taky chtěl se zmínit o tom, že vlastně nejenom, nemusí to být vyloženě muslimové, ale že to prostě vytváří tyhle ty agenturní pracovníci, který nejen znásilňují, ale ono jim jde o peníze, o mobily a tak dále a tak dále. No a potom jsem se chtěl zmínit ještě, teďkon jsem mluvil se svojí sestrou, která bydlí poblíž Lince v Rakousku a ta říkala, že tam mají takový malý městečko, asi 1500 obyvatel, 3 rodiny z Německa se jim tam během měsíce teď nastěhovali, takže začínají už lidi utíkat z toho Německa. Ano, jo? Ano, ano. Tak jenom taková informace. Mějte se moc pěkně a naschledanou. Naschledanou. Tak, no, tady bych možná řekl jednu takovou zkušenost, kterou víceméně absolvovala a propracovala jedna naše bývalá skupina domobranecká z jednoho souměstí poblíž Prahy, kde prostě se tyhle ty věci dělí také a oni vlastně tam vznikla na počátku velmi pěkná symbioza v podstatě mezi domobraneckou skupinou a zastupitelským sborem města, dokonce městské policie, nevím jak ta státní teď, to už si nepamatuju, jak jestli navázali taky nějaký bližší kontakt nebo ne, ale prostě ty naše domobranecké skupiny tam, ta skupina tam vypracovala poměrně brilantní takový model hlídkové činnosti, kdy oni zcela v regulích zákona, kdy nic neporušovali a tak dále, samozřejmě neozbrojení tedy jakože jakýmikoliv střelnými zbraněmi nebo jinými zásadními zbraněmi a tak dále, dělali hlídky v ulicích města i se psem třeba a podobně a procházeli vlastně těmi problematickými čtvrtěmi, kde se to velice brzy rozkřiklo mezi právě tady těmi agenturními zaměstnanci z různých zemí, kteří tam do té doby dělali to či ono, ale nic dobrýho, tak se to velice rychle rozkříklo a to město se velmi brzo a velmi rychle tady těch problémů, dá se říct, na hodnou dobu zbavilo. Jenomže potom došlo k určitému nesouladu vlastně mezi jaksi pojetím toho domobranectví z vyšších míst, že jo, řeknu z kraje a tak dále, takže vlastně to ten aparát toho města musel v podstatě rezignovat na tuhle tu spolupráci, no a ty věci se velice rychle vrátily do původních mezí a musím říct, že to tam mělo obrovskou podporu i veřejnosti. Zpočátku teda hleděli s nedůvěrou ti obyvatelé vlastně toho města, ale potom to začali velice vítat a byli rádi za to, že v podstatě tady ty problémy vymizely. Takový ty typicky lokality, jako byly nějaké ty temné kouty, nádraží, hospody určitého typu a podobně, že jo, parky a toto všechno vlastně, kde oni se teda denně pohybovali, to taky si musíme uvědomit, co to dalo za úsilí prostě, aby to těmi vlastními silami takhle pokryli, ale rozhodně to teda efekt mělo. Nebyl to náhodou Veselý?
No byl to. byl to. Vidím, že jste informován velmi dobře. Já jsem rodák z toho souměstí, víte. Aha, tak byl to, ano. A byli jsme spolu na jedné kandidátce. Jasně. No za tomu patřil velký dík, teda, že tuhle metodiku vypracoval vlastně pro nás. My dodnes používáme s určitými obměnami a našla v našich domobraneckých uskupeních své trvalé místo, takže je to on. A byl tam ostrý zákrok z kraje, právě z krajského úřadu. Ano. Takže vím, mu další. Vidíte, jak svět je malý, pane doktore? No, je to tak. Tady další SMSka. Sláva rodu, zdravím všitkých. Jsem držitel zbrojního průkazu ED plus výcvik u Paladin Academy a vím, co můžu a co ni, jako všichni držitelé zbrojního průkazu. Pokud si ho prostudovali a nenaučili si NM testové otázky, jsou takový, dovolím si poněkud osobní dotaz. Jak je to mezi vámi a panem Kollerem? Už se to sklidnilo? Díky za odpověď. Martin Stania, Karviná. To bylo na mě, jakože se to sklidnilo. No, tak jako za mě určitě, protože my jsme se od té doby osobně nesetkali. On určitě posluchač myslí tenkrát tu pověstnou debatu. Ano. Tak to od té doby jsme se vlastně osobně nikdy nikde nepotkali. Já celkem jeho názory, já s nimi nemám problém, když hodnotí bezpečnostní situaci naší země nebo vojensko-politickou situaci naší vlasti a tak dále. S tím problém nemám. Tenkrát ta situace se tak trošku vyhrotila protože a řeknu to na rovinu, proč ne, on tehdy sledoval trošku jiné cíle. Vlastně to se týkalo tenkrát československých vojáků v záloze především. Mm-hmm. Protože tam tenkrát byla taková nedobrá atmosféra na konci roku 2015. Ano, jsem rád, že to máme za sebou, tady tu záležitost. A on tam sehrál velkou roli sehrála taková ta frakce toho Úsvitu vlastně tehdy ukradeného Tomiu Okamurovi a v podstatě ta frakce vlastně se rozhodla převzít tu iniciativu jaksi pod sebe, no a udělali to takovým nešťastným způsobem, no a my tím, že jsme se vlastně z toho nějakým způsobem tenkrát vyvázali, my znamená teda především, mluvím za sebe a pana doktora Krejču, který byl vlastně tenkrát se mnou v Radě Národní domobrany, tak v podstatě jsme se z toho vyvázali a začali jsme budovat ten domobranecký princip, což mu nehrálo do karet. No, takže on víceméně se tam tak trošku jal nás jako urážet a dehonestovat tím, že jsme blázni, kteří budujeme něco bez finanční podpory a bez jaksi podpory systému a tak dál, což tvrdil, že on je všechno schopen zajistit těm lidem, kteří by jaksi tvořili tu jeho organizaci, kterou chtěl tenkrát nazývat tu Stráž obrany státu, SOS, že jo, takový ten historický název a tak dál. Ale já myslím, že to nemusíme pitvat, je to za náma ta kapitola. A já říkám, já z jeho názory nemám problém, jaký vztah má on ke mně, nevím, ale já k němu neutrální. Jinak pan Martin Koller je také častým hostem Svobodného rádia. Vím. Ostatně, vy jste zmiňoval pana doktora Zbořila, tak vážení přátelé, pan doktor Zbožil mi dnes potvrdil, že přijede k nám do studia po 12, myslím, že okolo 12. teď to nemám v hlavě přesně, 12. listopadu od 19 hodin tady vystoupí a týden před ním tady bude výjimka mezi herci, který má správný vlastní selský rozum a to je pan Ivan Vyskočil, taky tady u nás bude vystupovat. To je jenom na to. Jinak ještě... No když už teda jste to načal, já teda všechny chci, bez toho, že bych tuto věděl, tu informaci, tak všechny chci jaksi pozvat, aby si, já nevím, o čem budete mluvit, ale s panem doktorem Zbořilem se dá mluvit skutečně o všem a velmi zasvěceně a je to člověk, kterýho si nesmírně vážím za jeho všestranné názory, nestranné názory, já to myslím smrtelně vážně, všestranné, nestranné a velmi fundované. A jak už jsem řekl jednou, využijte toho, že to je jeden z mála skutečných politologů. Prostě člověk, který si během svého života spoustu věcí odžil osobně
A na základě těch osobních zkušeností a toho svého širokého vzdělání a obzoru prostě tak dokáže velmi dobře myslet synteticky a analyticky, a to je dneska skutečně ojedinělý jev. Já už se na ten rozhovor taky moc těším a budu si na to připravovat tématické okruhy, jako ostatně vždycky. Tak vemu další dotaz. Dobrý večer, vážení. Podle Al-Hamajdy, nepochybně nejhoršího protinárodního ministra vnitra od konce druhé světové války, jsme bezpečnou zemí, kde nic nehrozí. Myslíte, že i letos budou bariéry okolo tržišť a příslušníci s útočnými puškami a samopaly v obchodních centrech naší v uvozovkách bezpečné země v předvánočním čase? Díky za názor a odhad. Jirka z Pardubic. No, odhad je jasný, budou stoprocentně. A o tom, zda v naší zemi něco hrozí nebo nehrozí, tomu jsme vlastně věnovali tu první část, takže jenom z toho nastíněného spektra rizik, které v podstatě našim občanům reálně hrozí, tak si myslím, že z toho, co jsme jmenovali, tak všechno. A k tomu ještě připočítávám nějaké náhodné útoky nějakých šílenců samozřejmě, tak to se nedá vyloučit nikdy, vzhledem k tomu, že máme naprosto nekontrolovanou hranici, nekontrolovaný pohyb osob takzvaného Schengenu, ne takzvaného, prostě Schengenu, ale Schengenu, který je zahlcen tím, čím zahlcen je, že jo, takže kdokoliv v podstatě z těchto lidí se může na naše území dostat legálně a bez jakýchkoliv problémů a udělat to, co má na mysli. V tomu nikdo nezabrání prostě. Ani ty ozbrojení vojáci či policisté, kteří po těch městech chodí. To bohužel se stalo. Já nevím, jestli to nebyl zrovna, myslím, zase ten jmenovaný pan ministr vnitra, který řekl, že si na to budeme muset zvyknout, ale nechci mu to vkládat do úst. Možná, že to byl úplně někdo jiný, ale někdo z našich vládních činitelů to takhle řekl, že nedá se nic dělat, žijeme v problematické době a musíme si na to zvyknout. A my si na to opravdu nechceme zvykat. My právě chceme udělat všechno pro to, aby jsme si na to zvykat nemuseli. To je smyslem, jedním ze smyslů naší existence. Já nevím teda, co kdo říká z našich představitelů, ale vím, že švédská premiérka řekla se slzami v očích, potom, když tam zabili asi 12 lidí někde autem, že bohužel toto je kultura nově přišedších obyvatel Švédska a že si na to Švédové hold budou muset zvyknout. No, tak v tomto duchu to bylo řečeno i u nás. Ano. Mám tady ještě o tom, o té šesté bezpečné zemi. My jsme byli uvedeni jako šestá nejbezpečnější země v Evropě nebo na světě snad dokonce. Teď jsme spadli snad na 8. místo. Nicméně má to dva důvody. Za prvé, my jsme pro většinu migrantů, a to jak z Blízkého východu, tak z Afriky, velmi nezajímavá země, protože ty neziskovky, které na tom vydělávají těžké peníze, tak oni vědí, že tady jsou... My patříme totiž, Česká republika patří k největším odpůrcům migrace vůbec v Evropě. Přesně tak. To a oni to vědí. No. Takže oni tam moc k nám sem nechtějí chodit. Ale už jsou tady, já jsem dostal, pane doktore, předevčírem mail z Chodova z Prahy, nějakého obchodního centra, a tam bylo hejno těch zaburkovaných ženských. A chtěl jsem říct ještě jednu věc. Zatímco německá tajná služba odhalila za rok 2018 do poloviny roku 2019 na víc jak 10 připravovaných hromadných atentátů, tak naše slavná tajná služba, slovy pana prezidenta Zemana, čučkaři, odhalili už druhý rok po sobě a rozbili síť ruských agentů. Tak proč bychom nebyli bezpečná země, že? Aspoň něco, no. Takže já vemu teď další dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane plukovníku, mám dvě kratičké otázky. Pořádáte jako Národní domobrana nějaké branné akce, jako třeba vojenský drill na zkoušku, den s dětmi, nebo servy, jo, přežití výcviku, survival výcvik a tak dále? Za druhé, máte pro vstup do vašich řad nějaká kritérie, jako jsou třeba ústupních zkoušek k armádě či policii? Děkuji, Michal z Havličkova Brodu, a my zdravíme Michala, z kterého jste mohl vidět na našem setkání ve Velké Dobré, byl tam taky.
No, tak k tomu prvnímu dotazu, jestli pořádáme, tak logicky nemůžeme zvát veřejnost, nebo já to řeknu teď tak blbě, ale prostě cizí lidi nemůžeme prostě zvát na akce, které pořádáme pro naše lidi už z toho důvodu, že nechceme jaksi, aby všichni věděli a viděli všechno, to za prvé. A provokatéři, aby tam nebyli. Přesně tak, protože to se nám v minulosti stávalo, že se nám nanominovali na různá cvičení třeba redaktoři různých pochybných médií a tak dále. Měli jsme v Pardubicích tehdy, jak, myslím, že to byl redaktor nebo redaktorka nebo redaktor, teď nevím, z Lidovek. Jo, různí redaktoři z České televize se přihlásili jako černé duše někam do skupina tak a my jsme v tom počátku neměli příliš dobrou tady tu vnitřní bezpečnost, takže jsme to nerozpoznali včas, no a potom jsme se divili, že jo, odkud se berou informace a tak dál, takže to je důvod, proč nemůžeme zvát jako veřejnost na ty vyloženě naše akce, byť se tam neděje nic strašného, jak by si někdo mohl myslet, ale prostě je to určitá otázka takové vnitřní bezpečnosti a i kolegiality k těm našim členům, aby prostě nemohl každý o nich vědět prostě všecko a tak. A tam toto je velmi dobrý nápad, co vlastně pan Michal sdělil, ten den na zkoušku a brané dny pro děti a tak, ale den na zkoušku by asi šel, protože to je rozhodnutí toho dotyčného jedince, jestli přijde nebo nepřijde, když se něco takového zorganizuje. Samozřejmě, že ta organizace něco stojí, čas, i peníze nějaké a tak dále, takže musíme i tuto stránku nějak zvažovat, protože pochopitelně nemáme žádného sponzora typu Soroše a tak dále, který by to financoval. Takže všechno se to jaksi odehrává z vlastních prostředků a tak, takže máme v tomto omezené možnosti. Ale co se týče těch akcí s těmi dětmi, tak to je obrovský problém, protože sebelepší myšlenka prostě vždycky narazí na nějakou tu instituci nebo orgán prostě, který to jako ne přímo, ale nepřímo zatrhne, protože třeba pokud bychom chtěli oslovit školu nebo nějakou jinou dětskou instituci, tak vždycky je tomu řediteli naznačeno, no zkus to a uvidíš prostě, že jo, nebo tak nějak. Takže jediná cesta je, abychom zlákali rodiče s dětma prostě z vlastní iniciativy a to se celkem daří našemu kolegovi, který se právě zabývá hrozně moc tou civilní ochranou obyvatelstva, tak tomu se podařilo udělat několik šikovných, pěkných akcí. Našim členům taky, ale byli, a i když ta akce měla velký úspěch, bylo to pěkné, v pořádku všechno, tak potom tedy, však byly z toho i spousta televizních reportáží, tam vlastně ze severu Moravy, jestli si vzpomínáte z té Orlové. A neviděl jsem, já na televizi nekoukám, ale četl jsem o tom. No, tak to je takový typický průběh, že vlastně i když to ocenili rodiče, ocenili to děti, ocenila to vlastně ta veřejnost místní nebo tak, tak samozřejmě to bylo zase vláčeno médií, že tam učíme děti zabíjet a kde si co si, takový nesmysly prostě, takže vždycky je problém tady v tom. No my se to snažíme teďka udělat trošku jinak, ale je otázka, jestli se nám to povede. Půjdeme na to trochu od lesa, abych pravdu řekl, nechci to teda momentálně teď ventilovat, protože není vždycky dobré prostě přijít a říct, my Národní domobrana chceme jako tady udělat pro vaše děti prostě něco. Myslím, že kolegové ze Zemské, že se tím zabývají taky docela intenzivně tady tou záležitostí, takže spojíme síly a společně vymyslíme způsob, jak to udělat líp. A je to perfektní nápad ten den na zkoušku, to mě nenapadlo a to je, myslím, že něco podobného dělají slovenští branci. Znám i dva lidi od nás, kteří to absolvovali vlastně takovou záležitost s nimi a velice si to chválili a to by mohlo být dobrý nápad i pro nás. Děkuju za to. Vidíte, a ta druhá část byla, teď si nemůžu uvědomit, jestli děláme tyhle akce. Za prvé a za druhé, jestli pro vstup do vašich řad jsou nějaká kritéria, jako třeba u armády nebo policie. V žádném případě ne. Kritérium pro vstup do Národní domobrany a předpokládám i do Zemské a do jakékoliv takovéhle iniciativy by měl být tedy, ale za národní můžu mluvit teda stoprocentně, takže u nás je to zdravý rozum. To je jediné kritérium, protože... A slušnost.
No, to s tím souvisí. To s tím souvisí. Zdravý rozum a slušnost, protože my skutečně nestojíme o nějakou špatnou reklamu a tak dále, takže pokud máme pocit, že to chybí, ten zdravý rozum a řekněme ta slušnost, korektnost a tak dále, tak samozřejmě jsme opatrní. A to je jediné kritérium, které máme, protože tak, jak to tvrdím celých ty 4 roky už v podstatě, tak vždycky říkáme, že prostě člověk, který se během života v něčem vyznal a je ochoten tyhle ty věci přenést prostě na ty, kteří o tom nic neví, ať už to je v oblasti právní, nebo spojařské, nebo taktické, nebo střelecké, nebo umí vařit, nebo co já vím prostě, tak to všechno je pro nás cenný a všechno se počítá. Protože tak. I 70-letá paní, která pohlídá děti, je pro nás velmi cenná. To děkuju. Že jste uvedl. Tak, pane doktore, máme po 21. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Je mi líto, že jste nemohl přijet z domu a musel strávit ještě ten čas v práci. Nicméně, bylo to velmi pěkné povídání lidem. Hodně lidem se to líbilo, protože to bylo poslouchané, velmi poslouchaný pořad. A já mám takovou na závěr soukromou prosbu. Pošlete mi, prosím vás, já na vás nemám mail. A pošlete mi SMS-kou na vás mail, protože vy jste se bavil na velké dobré s pánem Myslivečkem a dohodli jste se, že on pro vás něco pošle. A on nemá kam. Takže bych by nás poprosil, konkrétně Soňu Zikmundovou, jestli by nezjistila na vás spojení. No a já mám jenom telefony, nemám mail, tak jestli byste mi ho mohl poslat SMS-kou. Pošlu určitě a jestli můžu na závěr 4 věty, ano. Tak jednak teda chci poděkovat těm, kteří vydrželi ty 2 hodiny nás poslouchat a něco si z toho třeba vzali a chtěl bych říct, že můžu myslím říct za všechny domobranecké iniciativy v naší zemi, že v každém případě hledáme nejen členy, ale hledáme i spojence, protože teď vlastně probíhá mezi jaksi velením všech domobraneckých uskupení takový společný jednání o tom, jak se co nejlépe postavit právě k těm problémům, o kterých jsme se tady 2 hodiny, dá se říct, bavili, souvisejících s tím zákonem a s dalšíma věcma, které se na nás valí a podobně. Takže nehledáme jen členy, hledáme i spojence a to takové, kteří nám můžou přispět i třeba nějakou radou, nějakou nezištnou pomocí, že třeba budou schopni našimi ústy tlumočit něco třeba svým regionálním politikům, protože my chceme argumentovat prostě těm našim regionálním politikům, chceme za nimi chodit, chceme jim prostě vysvětlovat, přestože třeba to bude někdy marné, ale to vůbec nevadí. A když už ne argumentovat, když nebudou slyšet na argumentaci, tak je chceme aspoň konfrontovat s našimi názory, aby museli prostě jaksi zdůvodnit, proč si myslí to, co myslí a tak dále. A velmi, velmi, velmi stojíme o podporu veřejnosti, protože my se tak úzkostlivě snažíme o to, abychom si ten svůj profil nepošpinili, aby jsme se stali důvěryhodnými organizacemi pro naši veřejnost, aby nám mohli věřit, abychom si to nepokazili. Takže o toto stojíme především. Takže tolik na závěr. Já vám děkuju. A můžete se spolehnout, že ve Svobodném rádiu máte vždycky otevřené dveře a hlavně teda myslím mikrofony. Tak. Děkujem mnohokrát. Budeme rádi, pane doktore, když se zase uvidíme, protože v květnu budeme dělat 6. setkání přátel a rodiny Svobodného rádia a už teď se mi tam hlásí lidi, já si myslím, že ten sál nebude stačit. Tak se budu těšit, doufám, že mi to vyjde. Na mě taky. Takže ještě jednou děkuji za váš čas a držíme palce, ať se vám daří. A nejenom v domobraně, ale i v té vaší náročné práci, o které bychom si taky mohli někdy popovídat. To jsem pro. To je moje celoživotní záliba. Zaplať pán Bůh za ty věci, že mě to 27 let pořád baví, ta práce a budu rád. Protože to taky o tom lidi, o té záchrance moc nevědí. Takže jsme domluveni. Takže teď se s váma loučím, dnes jednou vám přeji dobrou noc a díky za váš čas. Děkuji i za váš a dobrou noc všem. Tak vážení přátelé, a s vámi se loučím taky ze studia Beta. Předávám dalším studium Svobodného rádia a věřím, že se vám i další pořady budou líbit.
A zítra se neuslyšíme, za to uslyšíte našeho nového spolupracovníka Ivana Votavu. Znáte ho už z těch jeho nekritických nebo nekorektních fejetonů. No a my se uslyšíme potom až zase v neděli. Do té doby se s vámi loučím a přeji hezkou dobrou noc.